Dneska jsem se rozhodl zjistit, kde v České republice dostanu tu nejluxusnější pizzu. Abych ale mohl posoudit, jestli ta pizza byla skutečně nejluxusnější, je potřeba mít nějaký srovnání. Takže dneska tady máme tři úrovně pizzy. Mražený polotovar, domácí pizzu a tu nejluxusnější pizzu, kterou můžete v Česku sehnat. Jdeme na to! Takže já jsem se převlíkl do svého domácího fitu. Level 1 pizza je přesně taková ta pizza, kterou si uděláte potom, co přijdete prostě zvenku z nějaký kalby, potřebujete si jenom něco rychle ohřát, jo. Pomůže vám klasická frozen zabalená pizza, klasický polotovar. Není to nic fresh. Základem je samozřejmě těsto, který je tlustý jak tvoje máma. Tomatová sósa, nadrobená šunka a nějaký sýr. Co píšou? Elektrická rúra, 220 stupňů. Roztopíme troubu, nějakých 220, šup, vytáhnu, počkej. Samozřejmě, nebudu tady k tomu na sucho, že jo? Prostě jdu pro tu pizzu, víte, co mi stojí v cestě? Vánoční čokoládový kalendář. Proč? Ale svařáček už mi do regálu dali. To je jak prostě, víš takový to, když se omylem dostaneš na Facebook tvojí třídní učitelky a ona se tam hodí. Tak, po škole jsem se zbavila těch zasraných. Studený, nic moc. Trik, který mě naučil můj starý dobrý známý Jirka Babica. V moment, kdy pokládáte pečící papír na plech, nepokládejte ho tam takhle, on se sroluje. Vidíš? Sroloval se, tudíž. Jirko, díky za tenhle tip. Ten papír otočíš, vidíš? A on drží. Počkáme, než se rozehřeje trouba, hodíme to tam, pizza bude hotová a já si tady jdu sednout s tím bajnosem. Jdem koukat na ty transformery? Jo, ta už chce ven, kluku. Hele, poctivý ho nepálí, jenomže máme hranatou pizzu. Já už to nevydržím. Kameru na mě, už to nevydržím. Další možnost kuchyně, která by neměla chybět, je ta, která mi chybí. Tohle bys běžně použil kámo na dort, ale na tu pizzu to bude fungovat taky. No a podívej se na to. Nebudeme tu pizzu žádným způsobem tunit. Tohle je mražená pizza, kterou si rozmrazíš doma. Tohle je mražená pizza, kterou si hodíš do mikrovlnky někde na intro. Tohle je mražená pizza, která ti zachrání život ve 3 ráno. Tohle je mražená pizza, kterou teďka absolutně devournu. Jdeme na to, taste test, dáme rating od 1 do 10. Nějaký ne. Okay. Já jsem si byl jistý. Že by to jako byl cool shot, jakože dude perfect. Ale bylo to spíš jako dude what the fuck. Dobře, dáme druhý kousek. Když se podíváme na ten řez, tak je to hodně měkký a hodně tlustý těsto. OK. V nesnázích ti to jako rozhodně zachrání život. V mém konkrétním případě ten polotovar, co jsem vybral, ta mražená pizza, kterou jsem vybral, měla opravdu víc těsta než samotného toho toppingu, takže to byla taková moučná placka. Z těch 10 bodů to zaslouží solidní 5. Není to hnusný, je to dobrý, hodně to nasytí a pod 100 korun, to je prostě pecka. Přátelé, dostali jsme se na druhou úroveň pizzy. Druhá úroveň pizzy je taková ta home cooked pizza. To je přesně to, když si řeknete, dneska si udělám pizzu a bude stát vás za to. A přesně proto bylo potřeba obnovit jednu speciální sérii na tomhle YouTube kanále a to je Ogicovi dobroty. Dneska si uděláme home cooked pizzu, která bude úplně perfektní. Co už není tak perfektní, kámo? Je to počasí. Je fakt hnusně. Včera jsem byl v zoo, viděl jsem tam medvědy, kámo. To je Freddy Fazbear. Možná si říkáte, proč jsem tak navlečenej. Všechno má svůj důvod. Všechno má svůj důvod. Můžu se odhalit? Seš ready na to odhalení? OK. Kámo, já se strašně stydím. Kámo, to je jak kdybych prohrál sásku tohle. Hele, to má proteiny, kámo, to má. A který salám? Paprikovej? Já opustím jednu reklamu, jo. Ogiho merch. Přestaň už chodit nahej a kup si něco na sebe. Ne, tohle fakt není prdel, obleč se, já už kvůli tomu mám podmínku. Hele, kokosový olej, to je dobrý na péro. Nacházíme se v kuchyni, ve které se dějou samý zázraky. V kuchyni, ve které vznikl už jeden díl Ogicových dobrot.
Au, zkusíme nejvyšší. Strašně to vypadá. Co s tím dělal? Fakt nebude tak dobrý. Aby jsme si to udělali zajímavější, tak Petkol bude číst názvy ingrediencí v italštině, nebo mi je bude říkat v italštině, a já se to tady pokusím nějakým způsobem se skládat a na základě toho vytvořit tu pizzu. Nutno říct, pizzu už jsem párkrát dělal, není to pro mě nic novýho, jsem něco jako l'expert. Je to italský. Francouzský. Pič. Le baguette? Tak počkej, jak by to bylo italský? Pizza! Pizza pasta! Italiano! No, perfetto! Pokud tady máme nějaký Italy, buongiorno, buongiorno. Quinti si amico andiamo. Quinti si amico amiga andiamo. Andiamo. To je taky kámo, jdem na to. Já už jsem ti chtěl prát luk. Mezzo kilo di farina. Mezzo kilo di farina. Mezzo kilo di farina. Tak to bude ta mouka, kámo. Hladká mouka. Mezzo kilo. Mezzo kilo, takže jí má být kilo. Mezzo kilo. Půl kila. Ano. No, kamaráde. 500 gramů. Kámo. Co máme dál tam? Cukero. To bych byl velký debil, kdybych nevěděl. Cukero, 4 gramy. Takže kolik tý soli? 4 gramy? 40 gramů? 4. Co to je jenom to na je ten fakt, jíst? To je fakt málo. Chápu, najíst, to je anglicky. A najíst to je jakože... Prostě tam plebnu, ne? Šu. Prostě lžičku, no, jasně. Poslouchám. 4 gramy di lievito di birra fresco. 4 gramy di lievito di birra fresco. 4 gramy? No. Hele, birra fresco, co je asi bíra? Birra fresco? Co je bíra? To je pivo. Ano. Fresco? Takže co si myslíš, to bude kvasit, to bude droždí. Ano, 4 to bude gramy droždí. Čerstvého pivního droždí. Ty vole, vidíš to? Ta dovolená v Itálii, ta mi prospěla. No a už jsme na 6, kámo. No, tak dobrý. Jsem říkal, že je blbost kupovat 2 ty droždí. Jsem to chtěl doforotit, co kdybych si chtěl uvařit pivo? No nic. Lolio. Lolio? Lolio. Olio? Lolio. Lolio? L'olio. L'olio. Ale nevíš kolik, ne? No to nevím, to mi no. Řekneš. 20 ml. 20? 20. Jako Starbucks. 20, 20. A oni ti přinesou kotel. Kámo, nevím, 20 může být. 20 ml, lolio. 10 ml. 5. 20. Fakt? Exterpeninský. Musí být. Brácho. Brá. Máme tam sale. Co? Sale. Sale? Sale. To je salko? Kolik? 10 grammi di sale. 10. To je 10. 10 je 10. Sì, amico. 300 ml di acqua leggermente tiepida. Aqua? Please help me. Ten Ital to řekl jako úplnej kret, ale myslím si, že to bude něco s vodou. 30 ml vody? Sì. 30 ml? Ne. 3 300. 300? 300 ml vody? No. Typy, dobrý. Ty nejenom vody. Ta voda bude vlažná. No. Tam bude určitě něco s teplotou. Leggermente tiepida. Tak co s ní? Mírně tepla. Takže vlažná. Ano. Dobrý. Co s touhle směsí? Mixy mix. Počkej, já tam dám kuchyňskýho robota. Mi pup. Tak zatím je to teda tragédie. To těsto mě vůbec neposlouchá. OK, já nevím, má se takhle to těsto chovat? Já to chci prostě pořádně nabančit, kámo. Yes, dad. Sypej tu kuru. Kdo nechal Dauna vařit, kámo? Kdo nechal Blada vařit? Blad si myslí, že je kůk, ale přitom má Downův syndrom. Lepší mouka v trenkách než tvarůžek v trenkách. Teď si fakt připadám jak v ústavu. A chce se mi smrkat. A připadám se jak v ústavu. Do bohnic bychom se mohli nechat zavřít v rámci další challenge. My jsme tam přijeli a ve dveřích na recepci. Vy jste zpátky, pane Šlosare. Proč my si neotevřem pizzerii, kámo? Mě teď napadlo. Teď mě to napadlo. Důvod? To, co máš v té misce. Tekátko. V receptu bylo, ať si to na hodinu a půl odpočíne, tak jsem si šel lehnout. Zdravím, dědo, jestli koukáš. Ty teďka bys řekl, že to je hrozná bejkovina. Nebo bejkovina? Já bych řekl píčovina. A teďka hodinu a půl odpočinout. Takže ahoj, já jsem Honza a už od malička miluji reproduktory. A teď jsem našel jeden, se kterým jsme si vážně padli do oka. Tohle je Nice Boy Race Neon. Je to fakt fancy reprák, vydrží až 12 hodin na jedno nabití a má 9 barevných módů, hele. Může dokonce sloužit i jako powerbanka. My jsme s klukama jeli na výlet do Polska a na hranicích jsme si tam nabíjeli mobily. Řekl bych, že je vhodný i na brutální kalbu s kámošima. Hraje tak dobře, že ho vždycky slyší i moji sousedi a ti mě vždycky přijdou pozdravit.
a taky odolný proti vodě. No a když si ho pořídíš přes můj odkaz v popisku, tak nejenom, že ho budeš mít z dopravu zdarma, ale i s 50% slevou. A to se vyplatí! Kámo, mně se zdálo, že jsem byl nahej na balkóně. Taky jsem tancoval na autě, kámo. No nic, pizza. Jak dlouho jsem spal? Týden. No máme nakynuto. Nejvíc jsem ale zvědavý na ten třetí level, kámo. To je hodně mokrý, ty vole. To je glob glob glab gala. A jam da glob glob gab gala. Krása. Pizza Master. Jak se jmenovala taková ta hra, kámo? Papa z pizza. Já jsem papa z pizza. Tak to je hodně malá koule. Chlapi, ne každý máme koule stejně velký, že jo? Nebo já nevím, máš ty stejně velký koule? Já už takhle nechám, kámo. Pic. Dobrý, a teďka si jdeme zase odpočinout. Probudili jsme se do následujícího dne, do krásného slunného rána a přede mnou tady leží pici, který nakynuli asi jako já v covidu. Já se pořád smyčkou učím. Ale já umím pálet těsto, kámo. Ty vole, dobrý. Žádnej strach. Tohle jsem viděl na Reels. Hele. Jo? Vypadá to zatím jak langoš. Ámo. Fakt jenom malinko toho pesta, kámo. I present to you my pizza. I present to you my pizza. Pojď na dlahu, pojď. Pizzu jsme vytáhli z trouby, tohle je můj výsledek. Musím říct, že oproti předchozím dílům o Gecovo dobrot, snažím se o nějaký progres, OK? Dneska vám předvedeme, jak profesionálně připravit pizzu. My vám společně s mými kamarády přejeme dobrou... Dobrou... Nevystříhneme to už. Už to nevypadá tak dobře, je fakt hnusná. Je hodně mokrá, ale já to tak mám rád. What did he say? Poslední úplně finální touch je samozřejmě bazalka. Dodal jsem tomu tu barvičku. Vypadá to fakt dobře. Tahle kráska je Petkolova. To fakt dobrý. Cheese pool. Tohle je nejlepší domácí pizza, kterou jsem kdy vytvořil, bez pochyby. Zcela reálně, level 2 pizza, solidních 8 bodů z 10. A my se teďka jdeme vrhnout na třetí level. A nebo ne? Dostali jsme se do bonusového kola, máme tady level 2,5. Nacházíme se teďka v Praze, už tady ale nejsme kvůli nejhůř hodnocenému hotelu, kvůli kterému jsme tady byli. Při minulém videu, který je mimochodem hrozně skvělý, máte ho tady nahoře na kartě. Nejradši bych jim tam poslal hygienu, sprchy, závěs špinavý, nevyměněný a odplísně. Ve sprše mušky nebo hmyz, pokoj, prach a špína, okno nešlo zavírat. Matrace špinavé, včetně přikrývek a pouštářů. Naprosto nepříjemná a arrogantní recepční. Doporučuju to radši zavřít, než provozovat takovou špínu. To bude dobrý, kámo. To bude dobrý, já se těším. Nikam nejedem. Zůstám tady. Jedem, kámo. Nikam nejedem. Jedem. Nikam nejedem. Jedem. V žádném případě se mnou. V žádném případě s tobou nejedem. Dneska jsme tady kvůli pizzamatu a my si tam teďka jdeme udělat pizzu. Měla by být teplá, měla by být italská, měla by být ready do 3 minut a měla by to být s***ná bomba. Přijdeš a zjistíš, že se tady plní úplně fresh pizzy teďka. Kolik máme hodin, že se plní pizzy? 7 hodin a zrovna dodávají fresh pizzy a tě to fakt jako... Tip-top. Takže máme doplněno 7 druhů pizza. Ty jsi říkal, že máš na to quadro formaggio, viď? Takže dáme quadro formaggi. Máš rád Havaj? Já ho tam pošlu. Hele, já tam pošlu i ten Havaj. Potkali jsme tady pány, kteří zrovna doplňovali tu pizzu, tak nám řekli, jak tady celý funguje a dostali jsme od nich promokódy na to, aby jsme tu pizzu vyzvedli zdarma. Tudíž pánové, tuhle formou moc děkujeme, ale budeme upřímní k tomu, jak nám tahle pizza chutná. Nejedná se o žádnou spolupráci. Připravuje se teďka quadro formaggi, teďka se nám tady nahřívá. Kámo taky si dělal takový to, že když si staval hru, tak ses nekoukal. Aby si ten kom nemyslel, že to už dělá pomalu. Budu koukat, on teďka pojede rychlejc. Je to horký. To je fakt nálož. Krabici je dřevěný nůž, aby jsme si to nakrájeli. To samozřejmě zvládneme, že jo. Je to trošku pidlovačka. Kámo, je to strašně cheesy. Není spálená. Není to, že by si žral jenom samotný těsto. Je to měkký. Bylo to za 3 minuty venku. Ta pizza chutná tak, jak vypadá, kámo. Hele, to byla druhá pizza. To bylo to fakt 3 minutky. Takže čas sedí. Aha, dostali jsme k tomu nůž. Buď četřej. A nebo je to chyba, protože se s kámošem rozdělíš, jednu pizzu dáš jemu, druhou pizzu si vezmeš, odejdeš a kámoš si nemá čem nakrájet pizzu. Ten nůž bych rozhodně dával do každý objednávky, no. Ještě tam košnem ten Havaj. OK. Nezávislá recenze. Ta pizza je dobrá. Je fakt dobrá. Kamo je. Mega zima. Pak jako teďka mrznu. Ta pizza bodla, je horká, když půjdu z kalby. Co je asi největší výhoda tyhle pizzy, je, že je prostě dostupná 24/7. Je lepší než ta naše domácí, kámo. Pojď ochutnat, ty vole, ty nevíš. Kamo, mám ti upižlat? Je to dobrý, kámo. Na tom toasty ten sýr. Cenově, dostupností a chutí, co dostaneš, je tohle 108 z 10. Fakt mě naštval ten nůž a tady ty okraje jsou trošičku tlustší a jako připečenější, jo, že tam vznikla jako air bubble. Ale to je víceméně úplně všechno, jinak fakt nemám co vytknout. A já nebudu zdržovat, my se přesouváme na třetí level. Dostali jsme se až do třetí úrovně.
kdy si jdeme vychutnat jednu z nejlepších pic v celé České republice. Pro naše obrovské štěstí, ta pizza se nachází v Plzni na Smetanovo sadech. Mám obrovské očekávání a obrovský hlad. Pojď, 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 křije jako svině. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Hledáme nejlepší pizzu v České republice a zavedlo nás to až k vám. Jste na správně místo. Můžu vám doporučit, to je Statin Puglia, Tony Maregialo. Ano. Jo. Třeba to je Statin Puglia, které se s tou burátou. Dobrou pizzu, kámo, poznáš tak, že ty přísady, které tam jsou napsané, tak je ani neznáš a nerozumíš to. Já ti přečtu, třeba co jsme si objednali. Je Statin Puglia, tartufata, to je ta druhá pizza. Samozřejmě jsem se na tuhle příležitost hezky vohákl, jak můžete vidět, ale tahle věc prostě nemohla chybět. První odkaz popisku, díky moc všem, co jste koupili, díky moc všem, co lajkujete a odebíráte videa nebo tenhle ten kanál. Moc děkuju všem členům tohle kanálu, miluju vás, jste úplně úžasní. Musím říct, že Ogikru už se docela jako rozšiřuje. Wow, děkujeme. Tohle je bruschetta mare etera a tady jsou spálené papriky. Nemám nejmenší tušení, co jsou spálené papriky, vím, co znamená, když je někdo spálený jako paprika. Tak jo, přátelé. Ančovičky, nějaký olivový prach a citronová kůra, jsou to extrémně fancy. Exploze chutí v kuse. A tohle je teda klasika, šire rajčata, bazalka a olivový olej. Pojď to ochutnat. Máš to pecka. Víte, co je taky pecka? Řekni exploze chutí. Exploze chutí. Tartufáta? Tartufáta? Wow. Děkujeme. Tohle je buráta. Je to taková fancy mozzarella, kámo. A hlavně to má, že jo, tekutý vnitřek, že já se podívám dovnitř. Jo, jo, už to teče, jo, už to teče. To je. Vidíš to? Tohle prostě taky normální mozzarella nemá. Tak základem je teda bazalkový pesto s mátou. Polosušený rajčata, červený šire rajčata, buráta. Tohle je parmská šunka. Myslím si, že Láďa Špaček říkal, že může vzít pizzu do ruky, tak já to zkusím. Ale základem každý pizzy je těsto. Je opravdu tenký. Je to přesně tak, jak jsem říkal, když jsme udělali tu mraženou pizzu. To je ten pán, co nás obsluhoval, chámo. A druhá pizza, tartufáta. V základu lanýžovou salsu, pak je tam mozzarella, pravý hřídky, vlašský ořechy, dva roky vyzrálý parmezán. A to je strašně zvláštní vůně, kámo. Úžasný. Asi se rozbrečím. Můžu asi rozbrečit, chámo. Jedna až 10. Ve své kategorii to je desítka. V kategorii pizza jako taková je to třeba osmička. Úžasný. Úžasný, kámo. To je za mě pizza 10 z 10. Tahle, ta tou burátou, 9,7. Obrovský gastrozážitek. Právě jsem se udělal. Za to, že jsme sem přišli, jsme nedostali zaplacenou. Ty pizzy si poctivě zaplatíme. Kámo, já jsem prostě jenom Honza, který si prostě užívá dobrý jídlo. Úžasné, no tak teď se vykalíme, přátelé. Na zdraví, na zdraví. Tak jo, my jsme se konečně dostali přes všechny tři úrovně pici. Do komentáře mi určitě dejte vědět, co byste chtěli vidět příště, jaký jídlo bychom měli zkusit takhle nalevlovat. Dobrý, já už nechci pizzu ani vidět. Mně už teďka nezbývá nic, než se sbírat tyhle saky paky a zbalit se, protože zítra vyrážíme do Polska. Jestli se ptáte proč, tak to je zase téma na příští video. A mimochodem, po cestě bychom se mohli stavit třeba v nějaký dobrý pizzerce. Co myslíš? Ne! Ty jsi páček Slenderman.